Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer a z DLC Call of the Beastmen. Jak už bývá zvykem, pojmenováváme si jednotky naše, takže nejinak tomu bude i zde v této sérii. Na šlechtice a tyhle vůdce, to si bude muset chvíli počkat, zatím si necháme Khazaraka, uvidíme, jak se to vyvine teďka. Je zbytečný a nesmyslný teďka zakládat ještě druhou armádu, takže mám vás tady poznamenaný, ale musíte chvilku vydržet. Tak, Minotauři budou znetvoření pěšáci. Což zrovna pěšáci, nevím teda, to nejsou moc pěšáci, to jsou spíš takový elitní jednotky, ale budíš. Pro Ungory. Ale ty jsi napsal jenom pro Ungory, no, ale nenapsal jsi pro který Ungory, protože máme ungorský nájezdníky, pak smečku, kterou teda už má někdo zabranou, takže tu ne. Tak řekněme, že pro ungorskou hordu, která ti asi teda moc dlouho nevydrží, ale dobrý. A nebo vlastně ty jsi psal snipři, že jo, takže to bude možná pro tyhle, protože jsi chtěl střelce, jakoby asi. Tak. Ungorští zabijáci. Tak budeš mít tyhle. A nakonec smečka jsou lovci lidí. Tak, to je prozatím všechno. Ještě tady máme smečku gorů, ungorskou hordu, nájezdníky a centigory tady máme. Vůbec nikdo nechce centigory. To je škoda. My odklikneme kolo, protože stejně teďka nemůžeme už nic dělat. Začínáme přesně tam, kde jsme skončili minule. Uvidíme, co se bude dít. A, armáda, že bychom se potkali na otevřeném poli. Oh, ne, to jsou sakra rychlí kola. My můžeme, počkej, hele, schválně, to je to, co chci. Jo, jasně, já musím být v táborovém postavení. To jsem vyřešil minule, ne, že musím být v lese, ale v táborovém postavení. Tady pak máme teda ten pohybový dosah, že jo, jak se můžeme pohybovat. A uvidíme, teďka dáme táborové postavení. Skrytý tábor, počkej, ve skrytém táboře můžeme stavět? Minimální požadavky, aby mohla armáda zaujmout postoj 25 cel, a tady to píšou 25 celkového dosahu. Nájezdy, příjem z nájezdu 0, protože tady jsme vyplenili tohle, tak tam nic není asi. A počkej, tak ...25% celkového postavení. Vstoupit zvířecí stezku. Nechybí jim tam na zvířecí stezku. Překročit za běžných okolností neschůdný terén. Takže to je něco podobného jako to podzemní, ten podzemní pohyb u trpajzlíků nebo u zelených kůží, že asi. Imunní vůči přirozeným ztrátám, minimální požadavky by mohlo zemět, nesmí se v tomto kole pohybovat. Jo, takže skrytý tábor dáme. Že jo, to je ono, protože táborové jinak tady není, takže ne. Je to ono? Když vydáš ten příkaz, horda zaujme příslušné postavení, utáboří se. To je ono, uvidíme, ne, postavíme to rovnou, tohle to nám dává co? Musíme se podívat teďka prvé na infrastrukturu, oni to mají trošku jinak tady udělaný, když jsme ta horda, a ta horda vznikla, mám takový pocit, asi až za Rome 2, nebo jestli už byla v Shogunu, což jsou obě hry, které jsem nehrál. Naposledy jsem hrál Napoleona nebo Empire. Napoleona jsem hrál chvilku, ale hlavně jsem hrál Empire, to jsem hrál dlouho. A pak samozřejmě ty předchozí díly všechny, ale potom už ne. Tak co, počkej, co máme tady? Tady máme volno, teda tady můžeme postavit. Tady máme jednotky, wow, tady jednotek. Takže smečka Ungorů a ungorská horda. Kopíníci štíty, počkej, tak ungorská horda jsou kopíníci. A, to je jako vylepšená horda, to jsou i se štítama, dobře. Tohle jsou váleční psi chaosu. To bude možná... Tohle a pak tohle. Jasně. Co je tady? Tady jsou teda minotauři, ty jsou za 5000, to je teďka zbytečný, si myslím, investovat. Vřeštící šamani, úžasný. Krvelační bík, minotauři, wow, minotauři, obouruční zbraně.
Minotauři to budou zase takový základní minotauři, to jsou upgradeovaní minotauři. Pak máme Cigora, obra, ty krásný mají lidi jednotky. A co máme tady? Hromadé čepelí. 10 000, to stojí 6 000, hora masa. Takže... Jasně, my můžeme tady buď to pokračovat, až vylepšíme teda ten tábor, anebo postavit rovnou tohle. My asi vylepšíme tábor, to bude asi jakoby nejlepší krok tady. Ona nás ta automaticky utáboří a my se nemůžeme pohybovat. OK, můžeme verbovat ještě případně. Můžeme verbovat, to je krásné, to se mi líbí. Myslím, že potřebujeme víc ještě těchhle z těch, jak to někdo nazval, v komentářích meat shieldů. Jsou v podstatě takové jednotky, o které se nebojíte přijít. Tak, mimochodem, já moc děkuju Falcovi, že mi poslal to DLC Blood for the Blood God. Tedy DLC, který přidává krvavé efekty a různý odsekávání končetin na tyhle ty šílenosti. Osobně si teda myslím, že to DLC je ždímečka peněz, že to mělo být v podstatě součástí té hry, třeba někde v menu, nebo to mělo být mod, nebo něco takového. To ale nemění nic na tom, že Falcovi strašně moc děkuju, že mi to koupil, nebo že to pořídil, nebo že to někde sehnal. A určitě se na to podíváme trošku zblízka, budeme se kochat. Tak, dobře, my jsme stále automaticky v táborovém postavení, OK. Budeme chvilku teďka vylepšovat, nebo půjdeme někam? Když budeme, můžeme rovnou zaútočit. Přepad bez té šance na přepadení nepřátelské armády, když na ní toto vojsko zaútočí. Dobře, my nejsme ještě úplně jako ready. On má kolik jednotek? On má Jovi Helborg. Ty máš nějaký pěšáky, šermíře, kopíníky, tady bude asi to samý, možná nějaký střelce. Je tam teda hrdina, což je nebezpečnější. A je tady docela pět regimentů ještě. Pět regimentů plus šest. To je vyrovnaný. To nebude jako moc dobrý. Ale to si myslím, že jako úplně moc dobrý nebude. Co kdybychom to utočili na ten Shinefield? Tady sice neví, tam budou asi, že jo, nějaký super, jakoby, elitní jednotky. Helejte se, ještě vylepšíme trošku. Máme peněz, 594. To je drahý. Ještě si vylepšíme tady budovu, postavíme ty váleční psy chaosu. A čtyři kola. Počkej, čtyři kola, jo. To budou čtyři kola se nesmět pohybovat. To je docela blbé. Postavíme tohle. Tak. Teď se možná zdá jako dobrý nápad si naverbovat hrdinu. OK. Momentálně musíš mít určitý řetězec z budov, což je asi tohle, že jo? Rituální mohyla a spíš jedna na maso, protože vzhledem k tomu, že naše armáda slouží jako horda, teda jako slouží jako město a osada, a když budeme se chtít rozšiřovat a vylepšovat a tohle, tak nemůžeme bojovat nebo aktivně se nějakým způsobem pohybovat, tak bude dobrý mít víc samozřejmě armád. Otázka je, jak moc to ovlivňuje příjmy, jako jestli to je třeba u zelenokošců, že čím víc máte armád a hrdinů, tím, nebo hrdinům, armád to je logický, že větší údržba, ale hrdinů, protože oni mezi sebou mají rozbroje, takže otázka, jak je to tady. Jak tam bylo? Krvava? Ne, navrbovat šlechtice. Jo, počkej! Ne, blbec, já jsem chtěl hrdinu, šlechtice musím naverbovat, jasně, šlechtice, dobře, sakra, jsem šel úplně vedle. 225 za kolo. Teď se chvilku pár z vás asi mlátilo do čela, jděte to vedle to tlačítko. Zvládl jsem to, nebojte se, nakonec jsem na to přišel.
Malagor, posel temnoty. To nám žere i obyvatelstvo. Zajímavé, zajímavé. Počkej, pán bestý, legendární šlechtic. Tak to jdem asi do legendárního šlechtice, ne? Úroveň hrdiny při navrbování plus jedna pro vřeštící šamany. To nemáme. Z vojenské rodiny, velení plus dva, slepý. To dáme asi legendárního šlechtice, ne? To asi jo? Malagor ale bohužel nemá žádné jednotky nové, což je škoda. Tak, musím se utábořit, jo? Utábořit se nemůžu. Protože... Můžeme se s ním pohybovat ještě? Nemůžeme. On nemá pohyb. Já když ho naverbuju, tak on nemá žádný pohyb. To je nefér. co on má? Teď otázka. Jak je to s tím verbováním těch jednotek? Když ten hrdina nemá tohle odemknutý, ale tenhle jo, tak on to nemůže verbovat? Fuck. To je úplně jiný styl. No. OK, dobře, to vyšlo docela fajn. My se střetneme na otevřeném poli a vzhledem k tomu, že jeho armáda je slabá, díky tomu, že odešel z města, tak to bude trošku masakr. Temná volba. Zkazonosné síly mají z tvého úsilí temné potěšení ve svém temném veselí. Opravdu, ve dvou větách, dvakrát temné, synonyma nějaký, ne, nepoužijeme, dobře. Ve svém temném veselí se rozhodli tě obdařit nějakou výhodou. Který z jejich darů si vybereš? Hohoho, krvelečný bík. Opravdu, já dostanu hrdinu teďka, když jsem ho koupil. Do prkýka zelenýho. Vezmeme vřeštícího šamana, protože máme krvalečního bíka už jednoho, že jo? Nebo tohle legendárního, tak vezmeme vřeštícího šamana. To bude nějaký kouzelník, což je paráda. My ho nemůžeme asi určitě připojit. Gruk Lidožrout. Jinak, dobře, byl tady pojmenování teda. OK, já ho pojmenovat nemůžu. Asi z důvodu, že to je legendární šlechtic. Asi, že je to legendární šlechtic. Kde máme toho druhého joudu? Třetího joudu? Oni se tam tak, pánové, dali dohromady, že... Dobře, tak. A jo, a ty jsiš... Jo, pičkej, já tebe můžu dát k tomu, protože to není šlechtic, to je hrdina. Dobře. Pánové, víte, co tady máte? Tak chcete pojmenovat šlechtice. Tohle je hrdina. Chcete ho i přesto pojmenovat? Dejte mi vidět. Tato akce nemůže selna. Přičlenění... Proč to mají takhle udělaný? Proč prostě nemůžu jenom jako... To musí takhle nějak... Dobře, tak my zautočíme. Co ty máš teda? Kušníky nějaký, střelce z kuše. I will not obey, ale budeš obej. Počkej, my jsme v postavení. Postavení přepad věcí. To je tohle. Jaký, má to výhodu nějakou zahájení bitvy nedostupné? To je v podstatě pohyb, že jo? Rychlejší. Jasně, to není nic bojovýho. Takže takhle. Takhle. A bude se toho účastnit i náš nový hrdina. Dobře. Útok. Doufám, že jsem nemohl ještě něco udělat. Konečně nějaký nový mapy. Vypadá to už jinak trošku. Podíváme se snad. Budeme se kochat tím novým DLC, které by mělo přidat krvavé efekty. Odsekávání končetin a podobné záležitosti. Doufám jenom, že ho tam nebylo potřeba někde aktivovat, ale že se zapnulo automaticky. Takže to doufám, že bude fungovat. Jovi Hellborg proti nám stojí. Jovi udělal velkou chybu, protože si vyšel ze svého města, ze své vesnice, své osady a vyjel si proti nám, což byla teda zásadní strategická chyba, taktická chyba.
to je rozdíl. A my ti za to potrestáme. What the fuck? To je jako přepadový postavení tohle, že jo? Proto je to takhle. To je, já jsem to viděl na streamu u Derena. On hrál za upíří hrabata a když docházelo... Proč mám tak nízký FPS? Ty vole, what the fuck, co to je? Já se divím, proč mám tak nízký FPS. Mám sotva 30, 25, 26. Protože tady jsou všude nějaký lesy, stromy, hvozdy. Ty kráso. To můj počítač už krapet nezvládá s tím nahráváním. Ne, ne, to jsme teda zkusili štěstí. Ty bláho, pánové, tohle to je masakr. My samozřejmě v červeném se rozmístit nemůžeme, takže nebudeme moci úplně plně využít naše jednotky, které mají to rozmístování různě po mapě, což nevadí, protože my jsme hnedka tady před nima. Což nám umožní vzít tady tyhle ty naše ungory. Tak, počkej, my jsme, ty vole, to se seká. Budu muset možná snížit detaily tady pro tohle DLCčko asi krapet. Vzhledem k tomu, že... Wow, to tady nerozmístím. Vzhledem k tomu, že teda přidali takovýhle šílený mapy. Wow. Já už jenom čekám, kdy se rozhodnu pro koupit nové karty. Grafické, ještě to musím nějak promyslet, uvidíme. Uvidíme. Uvidíme, jestli v rámci toho počítače to bude dobrá volba. Přemýšlel jsem na 1070. 1080, jestli se ptáte, proč ne tu, tak ta už je trošku mimo mé možnosti finanční. A myslím si, že trošku i mimo možnosti mého počítače. Protože, ano, to možná dáme takhle. Protože to bych pak musel koupit nový procesor, který by stál zase nějakých 10 plus. 10 a plus tisíc, takže to by taky nebylo úplně levná záležitost. Kde je hrdina? Tady je hrdina. Hrdina půjde hnedka středem, to je jasné. Šamane, máš nějaký kouzla? Nemá žádný, má kouzla, ale nemá na to tu manu, ne? No jasně, ono to stojí 8. No prdel. Počkej, my máme posily. Jo, tady ten hrdina, jasně. Tak, zahájit bitvu. Naše jednotky odhalily skryté nepřátele, to je jasné. Počkejte, vidíte to? Já jsem udělal jednu totiž... Ne. Já jsem udělal jednu chybu. Já jsem totiž chtěl udělat třeba takhle. Ono to neukazuje. Jo, už to ukazuje. Dobře. Tak, vy, pánové, na ně, proč vy, na ně, vy na ně, tak, na ně, palte, šlechtic, na šlechtice, už to můžeme poslat a pustit asi. A ty sem. Tak, tohle nám přibývá, nám to, no proto. Tak, jdeme se kochat. Rozdali jsme rozkazy. Jdeme se kochat nízkými FPS 22, ty kráso. Oh, krev, všude krev. Jste v pořádku, pane? Počkáme, protože tady jsme totiž poslali pány, tady tyhle ty minotaury, kteří asi budou krapet dělat větší paseku. Ty kráso.
Je to hodně krvavý. Je to hodně krvavý. Ale tamhle někdo zdrhá. Pojďme si to trošku zastavit. Tady trošku víc než je zdrávo přicházíme o... Kde je tohle sto? Je to jsou oni. Přicházíme trošku více o... Minotaury než je zdrávo. Nevím, proč tenhle neutočí na tohle. Minotauři se stáhněte. A co vy děláte tady, pánové? Co je tohle za jednotku? To jsou ty střelci. Dobře, ty, to je nový hrdina. Až se moc utkat s tímhle hrdinou, ať si taky užiješ. Vy? Jste tady? Já vás odlokuju. A... ne. Jízda se nám nějak zastavila. To si tady půjde hezky po pravým křídle. Minotauři se musí stáhnout. Může mi někdo říct, proč tihle neútočej? To by mě fakt zajímalo teda. Budu muset upravit ty detaily, abychom se mohli trošku kochat aspoň. Tak, výborně. Kde máme druhýho šlechtice? Tady, pojď. Ty, útoč... Dělej si, co chtěj, ty bestie, dělej si, co chtěj. Minotauři to pěkně schytali teda. 4 ztráty. Co je tohle co? Exploze. Silnější boj proti mnoha protivníků způsobuje zranění kouzla. Velkoplošný výbuch. Velkoplošný výbuch. Co dělají tady tyhle ty? Mně přijde, že já rozdám rozkazy a ta armáda si dělá úplně co chce. Jak skandujou. Je hustý. No, je to krvavé. Tyjo, ale je masakr, že jsou vlastně voní i od krve z toho boje. To je dobrý. To je dobrý, krásně. Snížíme trošku detaily. Trošku to do příště vychytám, upravím, vylepším a uvidíme, jestli na to pojede. Trošku plynulej. OK, to je hezký, krvavé vítězství, všechno je krvavý, koukám. To je fajn. Sežereme. Úroveň nová. My jsme ho úplně nesejmuli. Což ale nevadí, protože my ho dorazíme teďka. Automaticky to vyřešíme. Je po něm. Kolik peněz? Málo asi, že jo? 1153. To je krásný. 4. úroveň, Jovi Helborg zemřel v bitvě, krásný, máme mučitelský meč, Khazrak, výborně, tak ty se možná schováš do lesa, schováme se s ním do lesa a budeme s ním to verbovat, vylepšovat. On nemá přebytek obyvatelstva, takže nemůže... Jo, to je přebytek obyvatelstva, to nejsou kola, já jsem idiot, ale že jo? Takže ono to je všechno postavený za jedno kolo v tom případě. To je fajné. To je právě to, co jsem říkal, že by byl nějaký jako extra divný, kdyby to tak nebylo. Bestiální zuřivost -1. Jo, takže nám to snižuje... Takže nám to snižuje zuřivost. Můžeme se přesunout semhle? OK, dobře. Budeme dělat nájezdy. Chvilku. Doplňují se nám stavy? Nedoplňují. Musíme být čistě jenom v táborovém postavení. A nevadí, protože nemáme zas takový hrozný ztráty. Malagor. Malagora fakt nemůžeme přejmenovat, nemůžeme. To je škoda.
Já bych ho asi poslal do lesa, čeče. Pošleme ho do lesa. Nebo bude klesat zuřivost, to je škoda, ale... Bude mu zvedat se ale... růst. Růst minus 5% v provincii, na kterou jsou prováděny nájezdy. Jezdičky ty nájezdy. Bestiální zuřivost, skrytá imunní vůči přirozeným ztrátám. Počkej. On je imunní vůči přirozeným ztrátám. A pak máte zuřivost. Když nám zuřivost klesne, většina z vojenské porážky mohou způsobit pokles bestiální zuřivosti, což může vést k vnitřním rozbrojům. Udržuj si bestiální zuřivost tím, že budeš vyhrávat bitvy nebo zaujmi nájezdnické postavení. Když nám klesne zuřivost, stane se to, co u zelenokošců? Že budeme mít přirozené ztráty? A pokud ano, když budeme teda ve skrytém táboře, který nám snižuje tu zuřivost, ale zároveň jsme imunní vůči přirozeným ztrátám. To musí fungovat nějak jinak. Tak, dáme... Proč je tady nula? Jakože ne, jasně, nezískávám peníze, ale jak můžeme získávat takhle peníze? 101. Možná jakože nemá nic postaveno, že nemá budovu. A, body schopnosti. Rozdělíme body schopnosti. My jsme se zaměřili teda na rychlost pohybu, což bylo super. Příjmy z nájezdů, hody na lidech. Hele, asi možná půjdeme teda opravdu tou výrazně ekonomičtější cestou. Teďka. Takže si dáme příjmy z nájezdů. A... Náklady na stavbu budou v hordy. Vojska vězdejší nepřátelé. To je, když bude nasazen, anebo když bude v té provincii, nebo v té oblasti, vysávání duší. Máme tohle. Budeme se soustředit na ekonomičtější aspekty teďka. Jsme na tom s časem. S časem jsme na tom ještě celkem dobře asi. Takže zautočíme. Počkej, oni to nemají jako. To není jako to, to není jako u zelenokošců, že oni se tam zakempujou v té oblasti. Oni se můžou pohybovat při nájezdu. To je dobrý. Dáme si ještě jednu bitvu. I když je to bitva, která skončí rozhodným vítězstvím pro nás. Trošku se pokocháme, vyzkoušíme jednotky, vyzkoušíme nějaký taktiky přesouvání, jestli se budeme moci, a vypadá to, že asi budeme určitě se moci rozmístit blíže k nepřátelům, třeba v nějakém lesíku zase, tady koukám, že jsou nějaký lesíky, tak možná tady v tomhle, hnedka před nima, to by byl docela masakr se rozmístit přímo před nima, protože oni by vás, hoď by nás neměli vidět teoreticky. Zkusit štěstí. To je tak na 15. 16. Těsně vedle. Tak. Tady máme krásný lesík, hele. To by nás teoreticky neměli vidět skrz ten lesík, že jo? Taky pocit, že ne. Jediný teda, kdo nemůžou, tak jsou ta ugorská horda. A šlechticové. Takže vy, pánové, půjdete sem. A teda naši minotauři. Teď otázka, kde budou, jestli u toho tábořiště tamhle, což by dávalo smysl vzhledem k tomu, že to je jejich tábor, anebo tady na té větší planině. To je... Půjdeme takhle. A možná to
dáme takhle. Předpokládám, že zase s Beastmanama nehrozí žádný možnosti taktického rozestavení nebo něco takového. Všechno máme. Tady, počkejte, jak to tady uděláme. Takhle to rozestavíme. A takhle to rozestavíme. Možná to posuneme, protože si budou tady, tak by nás mohli vidět. Tam jsou přímo v tom lesíku. Dobře. Nebo přímo za tím lesíkem. Tak. Rozestavíme naše střelecké jednotky, které začnou i hned pálit. Proč se u těch střelců nezobrazuje, kde se rozmístí? Tak, je škoda, že teda máme ten hlavní voj tady až vzadu. Budem chvilku muset asi počkat, oni se vydali teda kupředu. Ty střelci, proč tihle nejdou? Běžte sem, protože tady... Střelci ústup. Výpad do týla. Autoxem. Tak. Střelci palte. Přímý útok. Ty samozřejmě zase nic nedělají, ta jízda je rozbitá, to je zabagovaný. Sorry, ale je to zabagovaný. Jako vždy. Tak. A, vy jste už trošku navíc. Tam už bude trošku přeplněno. Tak, mimochodem... Střelci, můžete přestat střílet, protože vraždíte vlastní jednotky. Smečka gorů to pěkně schytává tady. Lovci lidí si vedou docela dobře, kolik jich zabili? 21 na jejich vítězství. Znetvoření pěšáci tam ani nedoběhli pomalu. Ungorští zabijáci, 7 jich zabili. Doběhli tam pěšáci, 13. Krásné. Můžeme ukončit, protože oni stejně zemřou. Všichni. 56 ztrát, přesně 1000 jsme rozmístili, to je krásný. To je hezký. Tak. Kaput. Kolik peněz? Málo, 280. Vykrás rovnat se zemí. Výborně. Tak. To bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Z Total War, Warhammer. Call of the Beastmen. A my se uvidíme zase někdy příště, ať už u dalšího dílu z této série, nebo u jiného videa. Tak čau.